What would it look like and would you want to see? If seeing meant that you would have to believe in things like heaven and in Jesus and the saints and all the prophets. Včera na portě. A když jsme se vraceli cestou domů, tak jsme viděli dřevorubce, jak porážejí strom. A ten strom plakal. Proč medvěd pláče v dutině stromu? Veverky depresi v hloží sedí. Květiny padnou, i trem ztratil žracák. Trenírky, sekiru, prezervativy, spacák, protože hů a hů, co vy mazutu houkaj. Hů a hů a hů, úplně blbě koukaj. Hů a hů,